že člověk se stane šťastným ve chvíli, když přestane řešit, co si myslí lidi o tom. Jo, a vlastně to je úplně jednoduchý a je to hrozně těžký vlastně. Hrozně těžký, ale vlastně je to úplně přesný. Když přestane řešit člověk to, co si myslí nějaký blbci, co mají problém, jsou zakomplexovaný, jsou ze sebou nešťastný a vlastně někoho buzerujou. Ježišmarja, taky vymažou, neexistují a vůbec mě nezajímají. Řeknu ti něco, co už víš. Svět není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolik ran uneseš a přesto se znovu zvedneš. Kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Něco ti řeknu. Kdyby špatné věci dělali jenom špatní lidi, bylo by to snadné se jich zbavit. Ve skutečnosti dobro a zlo žije v srdci každého z nás. A tvým úkolem bude vybrat si správně. Proč tohle dělám? Co? Zdrháš? Jo, jako zbabělec. Proč? Měl jsi štěstí. Neumím se bránit. Tak jaký štěstí? Štěstí v tom, že tě dobře vychovali. Co když si nebudu moc vybrat? Jako třeba když někdo napadne mojí mámu? Tak mu vrazíš jednu rychlou ránu a zdrhneš. Ale je to fér? Kdyby život byl fér, všichni by se měli rádi, jenomže nemaj. Všechno, co potřebuju, mám s sebou. Mám čistý vzduch v plicích a skicák a papíry. Rád se probouzím a nevím, co bude, nebo koho potkám. Nebo kde skončí. Nedávno jsem spal pod mostem a teď jsem tady, na největší lodi na světě a piju šampaňský s fajnovk. Život je dar a nemám v úmyslu ho promrhat. Nikdy nevíte, kam vás osud zavane. Učím se brát život tak, jak přijde, ať každý den stojí za to. Abyste zjistili, že něco zvládnete, musíte to zkusit. Jedině ve škole se naučíte sami sebe přerůst. Když se vám to nepodaří tady, život s váma vyjede. Když ti někdo zavírá dveře k budoucnosti, tak je musíš vykopnout, Chantal. Je to na vás. Ty se nikdy nezmíníš, viď? Co to tu povídáš? Je to pro mě šok. Já tě pořád miluju. Je to pro mě těžký. Ty jsi nikdy nikoho nemiloval. Neumíš to. Nejsi schopen závazku. S tebou to bylo jak jízda na horský dráze. A každá jízda musí jednou skončit. Pověz mi, co jsi řekl. No právě jsem se k tomu pomalu dostal. Zeptal jsem se, jestli by jí nevadilo si mě vzít. Což je hloupý způsob, jak jí říct. Že je pro mě vším a díky ní jsem lepší. Chápeš? No jo. Hele, co kdybys na chvíli vypnul mozek a nechal srdce, aby promluvilo? Cvak? Ty to zvládneš. Vidíš toho chlápka, co na tebe kouká? Jo. To je nejtvrdší soupeř. Kdykoliv vstoupíš do ringu, bojuješ proti němu. Tomu věřím v boxu a stejně tak i v reálném životě. Jasný? Dřív jsem si myslel, že o mě nikdo nestojí. Chtěl jsem říkat ano, abych se tím otevřel ostatním. Možná mě pak přestanou odepisovat. Myslel jsem, že druhým nemám co dát. Teď ale vím, že mám co dát a je toho dost. A chtěl bych to dávat tobě. Kdybych tě potkal dřív, tak bych se o tebe nesnažil. Byla jsi můj absolutní opak. Aktivní, spousta přátel, vlastní kapela, takovej život jsem obdivoval. Neměla jsi z ničeho strach. Myslíš, že se nebojím ničeho? To víš, že i já se bojím. Spousty věcí, Karle. To jsme na tom stejně. Tak se pojď bát ve dvou. Mimochodem, máš se. Proč jsi vůbec přišel, Eddie? Protože mi chybíš. Pojď. Vždyť jsme se, měli jsme se brát a nebylo to tak dávno, takže nemůžu uvěřit, že nejsme. Neskusíme to spolu ještě? Ne, už ne. Věděl jsi, že to bude válka, ne? Věděl jsi to hned. Od teď bude jen o to, kdo to bude chtít víc a kdo má větší srdce. Nech se zlomit, zvenku to bude bolet, ale když zůstaneš vevnitř, rozsekáš ho, říkám, jde jenom o tlak. Když chceš rozdat bolest, musíš ji umět i přijmout. Když máš někoho rád, když někoho fakt miluješ, tak pro něj uděláš cokoliv. I když ho tím třeba ztratíš. I když to bolí? Jo, i tehdy. Víš, co se obsech říká, že jo?
že nesmíme čokoládu. Že naše láska je bezvýhradná. Jsem troglodit. Tušíš, co to je? Vůbec. To je z řečtiny, znamená to jeskyní člověk. To jsem přesně já. Žiju v malým bytě. Je to dobrý, nevadí mi to. Nevadí mi bejt sám. Ale víš, co mi vadí? Co mě fakt deprimuje? Když jsem někde mezi lidmi. A potom to, co se děje okolo, tak to prostě se nějak děje. A vlastně já jsem se naučil už vůbec jako se tím nestresovat, jako ničím. Nemá cenu se stresovat, jsme tady takovou chvilku na té planetě, že jo? Za chvilku jsme mrtví. My už jsme vlastně mrtví a může to přijít kdykoliv. A to si uvědomuji, to je možná proto. Já si to fakt úplně plně uvědomuju, že tady v tom těle to prostě za pár let končí, doufám, že za dlouho, ale a tak nemá cenu se stresovat věcma, které neexistují. Ono všechno. Vlastně jak se cítíš, když někam jdeš, tak je to vlastně jenom v té hlavě. Víš co, já nevím, přesně se přežeru, že jsem unavený, přiberu, 14 dní budu běhat na páse, klikovat tohle. Hej, jsem tady, čau, jsem úplně sebevědomý a mám pocit, že jako všem se hrozně líbím a je to paráda. Přitom jsi úplně stejný pro tebe. Je to jenom v tvý hlavě. Jo, všechno je to jenom v hlavě. Je to hezký, že se našli. Občas se člověk zamiluje do někoho, koho by nečekal, a co? Nemají všichni právo být šťastný? Proto si musíte uvědomit, že a je to hrozný, ale teď je teď. Teď žijete svůj život, kdy my tady můžeme žít, kdy my můžeme cestovat, kdy můžeme poznávat, kdy můžeme milovat, kdy můžeme a v tom schonu normálního, obyčejného života, starostí, práce a tak zapomínáme na to, že opravdu tohle není hra, ve které se respavneš a jdeš repete. Kdybys někomu prostě někde řekl, nějakým dětem v Indii, kteří žijou na ulici, každý den oni tam žijou a prodávají smetí, aby měli na jídlo. Ty bys jim řekl, že máš střechu nad hlavou, máš tam teplo, máš tam jídlo, máš tam vody, kolik chceš, že si můžeš napustit teplou vodu a že máš teplou postel, do které si můžeš jít lehnout, ale že máš strašný deprese a jsi strašně nasranej na celý svět. Tak bys se na tebe podíval. Asi by řekl jako, a co bys chtěl ještě víc, abys byl šťastnější? Já si myslím, že v dnešní uspěchané době spoustu lidí trpí úzkostmi a stresem a věcma, které se na vás někdy podepíšou, právě když je ignorujete. Já myslím, že jsem dlouho ignoroval něco, co se ozvalo velmi jako silně. A teď mám vlastně, co jsem si vždycky přál. A stejně jako se mi něco děje. Vždycky jsem chtěl motivovat lidi. Takže doufám, že i touhle cestou některý motivuju postavit se proti svým strachům a věcem, který nás v životě omezují, být kompletně šťastnými. Mám pro koho žít a pro co žít a chci poznat svět. Nechci do konce života, který by mohl být krátkej, jenom ve strachu vstávat a přemýšlet nad tím, co se vlastně dneska stane, jestli mě nechytne infarkt nebo mi nebude zle. Za všechno si můžu sám. A taky sám od toho odprostím a postavím se svýmu strachu. Tentokrát i díky vám, i podpoře, kterou mám, proto, abych k tomu došel, nepřestanu. Nenechám se zlomit. A i když to bude strašně dlouhá a těžká cesta a možná několikrát zakopnu a nebudu se moc zvednout, zvednu se. A i když by mi to mělo trvat díl, zvednu se. Tentokrát bojuju o svůj život. O to být šťastný. Víte, měl jsem kamaráda. Jmenoval se Dan a chtěli jsme natočit film a mega jsme se na to těšili. Ten film už nikdy nenatočíme. Při cestě z práce měl nehodu a už to nikdy nebude. Jak jsem ho znal, tak měl fakt spoustu snů a cílů, které si chtěl splnit. Ale už se nikdy nesplní. Ale ty své sny a cíle splnit furt můžeš. Já mám totiž spoustu lidí, kteří se bojí něco udělat, protože by se jim třeba okolí smálo. Bojí se jít si za svými sny. A já si říkám, proč? Vždyť tohle není videohra, kde máme neomezené životy. Máme jeden život, jen jeden pokus na to si vše splnit a na to si vše užít. Nikdo z nás bohužel neví, jak dlouho to bude. Život je fakt krátký na to, aby svým snům nedal aspoň šanci. Že vlastně lidi vesměs řešejí hrozný hlouposti a nesmyslnosti a zabývají se blbostma. Vždycky prostě miluju žít teď a tady, každý jak chce, a to je strašně důležitý si uvědomit, protože potom je člověk šťastnější. Když mi bylo 10, taťka mi řekl, synku, ten, kdo ví, co chce na tomhle světě dělat, má velkou kliku. Ale takovejch je pár. Jsou vzácní. Sakra, ani nevím, jestli mají kliku.
Kdybych mohl vzít všechno, co bylo v životě dobrý, a nacpat to do nějaký mísy nebo čeho a říct, hej, tady, chci si koupit jeden den navíc se svou ženou. Udělal bych to. Zemřel bych a byl bych šťastný. Teď hned. To ale nemůžu. Takže všechno jede dál, tak jako předtím. A já jsem tady. Ale víš co? Je to správně. Protože kdysi jsem si řekl, jestli se poraním, polámu, tak už to nebudu oprav. Jsi správnej kluk a bojovník. Máš ale celou budoucnost před sebou. A já? Všechno je tamhle na té zdi mezi ostatníma. V minulosti. To bejvávalo. Už nikam nemířím. Celý svůj život jsem cítil, že chci něco víc. A pak přišla ty. Já nepochyboval, já to věděl. A na okamžik mě bylo božsky. Já vím. To právě nevíš, protože nejsme stejní. Neříkala si to, říkala, nejsme stejní. Ty žiješ. A já co? Já co? Ty ne. Víš, možná nejsem skutečný, ale na chvilku jsem se jako živý cítil. Nemám vám co oplácet, ale co pak člověk musí něco dávat, aby mohl brát. Myslíte listinu práv? Přesně tu, nepíše se v ní, že člověk má jít za svým štěstím. Píše se v ní o hledání štěstí, kam tím míří? K tomu, že něco hledám a nikdo z toho není moc šťastný. Neměli byste tlačit na lidi a deptat je požadavkama, plníme je a pořád nejsme dost dobrý. Myslíte, že je to správný? Vy děláte svou práci, ale proč mi bráníte dělat tu mou? Jestli chce člověk podstoupit dlouhou bitvu, aby dosáhnul toho, co chce, kdo má právo ho zastavit? Možná jste sami šli za něčím a nedosáhli toho, co jste chtěli a s čím jste se nikdy nesvěřili, kdo ví? A řekli vám ne, i když jste splnili podmínky, kdo měl právo vám to zakázat? Nikdo! Máte právo naslouchat srdci a nikdo vám nesmí bránit ve svatým právu bejt, kým chcete a dělat, co chcete! Čím jsem starší, tím víc toho odkládám na příště. Žádám vás o jediný, abyste mi vydali to, nač mám právo. Jay. Minulost se nedá opakovat. Že se nedá opakovat? Ne. Ovšem, že dá. Ovšem, že dá. The disappointment is on you. It is your fault, and you go through failure alone. But failure has made me who I am today. Failure gives you two choices. You stay down or you get up. Well, I'm up and I am fired up because I have figured it out. Je opět jedna věc. Nezbývá mi nic jiného, než se z toho ponaučit a pochopit a příště vidět líp, komu tu lásku dávám. Čím to je, že ten z nás, kdo chce žít nejvíc a kdo si nejvíc zaslouží žít, zemře. A ti, co si zaslouží umřít, žijou dál. Jaký je v tom smysl? Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je tohle? Jsou věrní. Přesně tak. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás hold naučí až k život, co? No jo. Spousta lidí spřádá své velké plány na život a mezi tím jim utíká mezi prsty. Až bude víc peněz, až bude méně práce, až děti odrostou, až zaplatíme hypotéky, nakoupíme všechny ty krámy nebo až bude čas. Pak teprve začneme žít ten život, který chceme. Svět ale na nikoho nečeká a osoba, o které si myslíte, že jste to vy, brzo umře. Vzpomeňte si na to, až se vás zase jednou život zeptá, jestli do něčeho jdete nebo ne a buďte trochu jesmeni. Krom promarněného času tady není o co přijít. Neumím vám říct, co se stane, ale jedno vím jistě. Když to neskusíte, nestane se vůbec nic. A riskujte všechno, protože tohle je život a nic víc už nebude. Mějte se sakra strašně krásně a víte, co je nejvíc. Láska. Zdravíčko, a život a každý, jak chce. Lidi, můžete dokázat úplně cokoliv na světě. Šuliberg z malého města Střebíče, před 5 lety 200 v peněžence, Michal Holanos, před hafolety jste nevěděli jeho hlas, teďka uslyšíte úplně z každý vole, z každého média. Přeju vám, ať se vám splní i vaše sny. Nechci zažít lásku? Já už ji zažil.
jen bolí, nikam nevede a přeceňuje se. Máš někoho? Ne. Nemám na to čas, bejt. Petrem Parkerem, víš? Ty jo? Je to trochu složitější. Já to chápu. Nám takový věci prostě nejsou souzený. Víš, nevzdával bych to. Ale proč se mi mstíš? Nechal jsi mě na tom mostě. Opustil jsi mě, když jsem byl v úzkých. Kam zmizelo navždy, bratři? Já ti věřím. Tak aspoň konečně víš, jaký to je. Někomu věřit a on ti pak vrazí kudlu doza. To, co je venku, neovlivním. Nemůžeš mě chránit věčně. Dokud jsem tady, nikdo ti neublíží. Postarám se o to. Taky jsi si šel za tím, čemu jsi věřil. V 17 jsi odešel a nikdo tě nezastavil. Kéž by jo. Gabrielo, jsi pro mě jako dcera. Trochu dospěj. Nauč se něco víc o světě. Já mám hlavně tu potřebu, to je asi moje poslání. Že já prostě jakoby se snažím lidi okolo sebe jim dát tu dobrou energii, jakoby je rozveselit, když jim není dobře, nebo jakýmkoliv, může to být kdokoliv, já ty lidi ani neznám. Já jsem třeba unavený, ani to nechci dělat. Já si řeknu prostě, ne, dneska kašli na to. Přijdu a stejně, prostě to nejde ovlivnit, no. A já jsem věděl, že to bude zase dobrý, protože všechno je tady. Všechno si člověk nastaví tak, jak to bude, tak to prostě bude. Každý z nás má nějakou cestu v životě, chápeš? Každý z nás má cestu, některá je víc zaprášená, některá je víc trnitá, některá je jednodušší. Ale jsme všichni jenom lidi a všichni skončíme stejně. A vy všichni prostě, co žijete život a třeba se nesnažíte ho žít ani naplno a přemýšlíte, co bude zítra. Myslete na tu chvíli, teď žijete, teď tuhle chvíli, teď je ta tvoje chvíle, přímo teď, ne zítra, teď. Takže žijte teď, dámy a pánové, žijte ten moment, užívejte si to. A každou chvíli žijte, jako kdyby měla být úplně jedinečná, protože každá chvíle je prostě jedinečná. Každý z vás má něco do sebe. A i když si myslíte, že v sobě nemáte nic, nebo říkáš si, já na nic nemám, já v životě nic nemám, já nic nedokážu. Takže síla myšlenky je důležitá, takže nemysli negativně, protože by ti to mohlo přinést něco negativního, což ti vůbec nepřeju. Takže mysli pozitivně, mě myšlenku v to, že jednou se dotkneš nebes. Jedno moudro. A tím moudrem je, že vy, co jste hodní lidé s dobrým srdíčkem a smějete se a máte radost, já sám jsem to xkrát zažil a vždycky jsem tohleto použil a funguje to, protože je to pravdivý a je to prostě tak. Tak těm lidem, kteří budou mít pocit, že tím, že jste hodný, takže si můžou dovolit vám něco víc než k ostatním, a nové se nejpodívejte a řekněte, hele, nepleť si dobrotu zlou postí. To jsou dvě rozdílné věci, kamaráde. Jsou dvě rozdílné věci, dobrota a hloupost. Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka, nebo snad žena a hůř děti? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo se v tomhle světě přežít, potřebuje přátelé. Jo, jenže v tom mým světě je to obráceně. Životní moudro? Jo. Životní moudro tak úplně takhle z fleku, myslím si, že prostě žijte teď a tady a buďte šťastní, protože to je to nejvíc a mějte se rádi všichni. A všechny blbce vůbec nevnímejte, protože neexistují, ty jsou jenom v našich hlavách. Takovou ženu už nikdy nenajdu. Co pak to nechápeš? Ne. Jo. Člověk si myslí, že našel ženu na celý život, že je všechno v pořádku. A najednou se všechno zhroutí, protože nás naše práce nutí k rozhodnutím, která vůbec dělat nechceme. Trpíme bolestí. Slyšela jsem zprávy, zlato. Je mi to fakt líto. Co teď budu dělat, El? Asi něco hroznýho. Znám tě. Byla to má vina. Já to sakra udělal. A teď bych ji chtěl obejmout a říct tý, že mě to mrzí, ale nemůžu. Je pryč. Brouku, mluv nahlas. S tím pocitem viny v hubě je tě blbě slyšet. Podívej, zlato, musíš prostě žít dál. Naslouchej bolest. Je to učitelka historie, jasnovidka. Bolest z nás dělá to, co jsme, vejde. Občas je to zlý cítit se, jako když umírá.
ale nemůžem žít, dokud jsme trochu nezemřeli.